Jednací síň mosteckého magistrátu se počátkem listopadu zaplnila dárci krve. Ti převzali ocenění za své bezplatné odběry. Dnes se tu schází dárci krve, které budeme oceňovat zlatými plaketami a je to nějaké ohodnocení těch lidí, kteří jsou ochotní darovat krev i v dnešní době, kdy je krev potřeba. Předávání ocenění se tentokrát týkalo dárců, kteří mají za sebou minimálně 40 nebo 80 odběrů. 80 je Zlatý kříž, třetí třídy Českého červeného kříže a 40 je plaketa zlatá profesora Jana Jánského. Darování krve je velmi oceňovaná a dobrovolná činnost, která zachraňuje ročně stovkám lidí život. Podle průzkumů má Mostecko nadprůměrně vysoké objemy darování této životodárné tekutiny a oceňuje to i vedení města. To nevím, čím to je daný, ale mě to těší, že to je Mostecko a zrovna v Mostě, že máme tolik hodně dárců krve. Okres Most je jeden z mála, který má dostatek dárců, nicméně musíme brát potaz celou republiku, kdy se krev převáží, kde je potřebné, takže je dobré i ty dárce oslovat dál. Mezi oceněnými byla i Marcela Kavková z Louky, která shodou okolností tento den darovala krev po 50. Z pozvání i předání ocenění měla radost. Je to hezký poděkování a myslím, že dokud člověk může nějak pomáhat, tak by měl pomáhat. Přesně 100 odběrů má za sebou zaměstnanec magistrátu Tomáš Fiala. Určitě to vnímám jako významné ocenění a těším se na něj. Ocenění dárci mají pro další potenciální dárce krve vzkaz. Není se čeho bát. Není to nic drastického. Přijdete, vezmu vám vlastně vzorek krve, změří vám tlak. Pokud máte dobrý krevní obraz, jdete na odběr, který trvá nějakých 10, možná 15 minut. Pak dostanete svačinu a jdete domů. To není náročné, není čeho se vůbec bát a pro prvodárce možná zkuste to, možná někomu zachráníte život. Já obdivuji každého, kdo chce a daruje takto krev, protože si myslím, že to je strašně důležité a opravdu, když darují krev, tak zachrání lidský život.